Praha 2 se může pochlubit prvním portálem zaměřeným na chodce. Ten poskytuje prostor pro nahlášení problémů, se kterým se setkávají občané na svých procházkách metropolí. My jsme jako Praha 2 zaváděli linku Čistá Praha 2 někdy před lety, kde samozřejmě v rámci této linky nám mohli občané některé nedostatky na veřejném prostranství hlásit už tam. Ale samozřejmě v rámci tohoto projektu, v rámci tohoto serveru Chodci sobě je to přehlednější, protože jsou to hlavně závady na těch veřejných komunikacích. Zástupci portálu si na nezájem z řad Pražanů nemohou stěžovat. Měsíčně zaznamenávají kolem 100 námětů. My za rok a půl fungování máme přesně, včera jsem se koukala, 732 podnětů. Z toho je 132 vyřešených, takže vlastně sedmina a 70 podnětů, na které jsme zatím nedostali žádnou odpověď. Takže to je celkem velké číslo. Denně navštíví náš portál zhruba 100 lidí, měsíčně je to asi 3500 unikátních návštěvníků. Pan Libor Engetaler patří mezi nejvíce iniciativní občany. Za rok a půl zaslal 145 návrhů na opravu. Pokud uvažujeme o chodcích jako někom, kdo se pohybuje ve městě specifickým způsobem, to znamená spíš pomalu, všímá si věcí, má tendenci se třeba při chůzi unavit, tím pádem se chce někde zastavit, chce posedět, tak se to týká hlavně městského mobiliáře, to znamená věci jako koše, lavičky, pítka, jejich umístění, třeba to, že lavička bez opěradla na plném slunci je v létě prakticky neobsaditelná. Rozbitý chodník nebo lavičku stačí nafotit na mobil a poslat na chodci sobě CZ. A váš požadavek se začne řešit. David Vilček, Televize Metropol.